vítězky dnešního bahenního zápasu v Nadějkově máme před sebou. Štěpánka obhájila loňské prvenství, Štěpánka Čapková, a Edita Kyčková málem jí o to prvenství připravila. Jo. Tak jaké to bylo pro vás poprvé? Bylo to těžký. Je to úplně něco jiného než na souši. Prostě klouže to šíleně. Vy se na souši běžně perete? Ne, ale zkoušela jsem to. A je to něco jiného. Prostě člověk se tam nezaklíní, takže je to fakt náročný, náročnější mnohem, o 100%. A Štěpánka má velkou sílu. Akorát jsem si trošku lokla. Ale jinak bych jí dal! Štěpánko, kde tu sílu nabíráte? Ani nevím. Prý jste myslivkyně, tady zaznělo. To jsem, tak možná naposledu. Chytám sílu, relaxuju. Takže gratuluju, přijdete vy příští rok zase? 100%. Tak, to se bojte, příští rok. Já se bojím, byla silná. Děkujeme.
letošním třetím ročníku bahenních zápasů se tady nakonec sešli loňští finalisté, loni vítěz Pavel Kačírek, Jarda Šitner loni druhý a letos vítěz. A překvapivě se tady... Ne? Vy jste měli remízu, no tak vidíte, tak to bych vám to upřela. Takže vlastně vy jste byli loni dva vítězové a letos se tady objevil překvapivě ještě Zdeněk ze Sedlce Prčice a ten tady bojoval jako lev za podpory svých dcer, které mohutně mu fandili. Takže přijedete příště zase? Jo, určitě zase dorazíme příští rok. Vy jste vybojoval pohár za druhé místo, sakra, říká Jarda, ten si to asi nepřeje. Co to bylo? Bylo to s ním těžký. Byl dobrý. Pavel říká, že příští rok taky se pokusí znovu. Tak rád bych, pokud to půjde, tak určitě. No a nakonec tady byla taková finálová tečka, že vítěze Jarda Šitnera nakonec porazila Carmen Alexandre ze Španělska. Češka, která mluví česky, je to tak? Ano, je to tak. No a tady dokonce zaznělo z publika, tu bych teda doma mít nechtěl. Co tomu říkáte? Já jsem hodná, jenom tak ze strany se ráda peru. Bylo to náročné? Bylo to náročné s Carmen? Nejtěžší. Co tomu říkáte? Jaká to byla taktika? Co jste použila? Já bych věděl. No, tak prozraďte. Byl jsem lehce udušen. Ale ne, tak a to jsem byla ještě příliš jako hodná. Já jsem ruce. No, bylo to pro mě krátký, ráda bych se jako prala trošku déle, ale bohužel. Jak vy byste chtěla tady se všemi pány si to rozdat? Nevadilo by mě to. Co tomu říkáte, pánové? Brali byste zápas Carmen? Třeba příště. Tak. Určitě jo. Takže se budeme těšit, že to příště tady v Nadějkově bude zase velké. Takže gratulujeme všem a užijte si cenu a přijďte zase. Děkujeme.